Já vlastně jako se připávala. Tak, dneska být. 5, 9, 3. Čau, víš jak to? Jak se má? Jo. To je super, jo. Jo, já taky, jo. No jasně. Jo, co víš? Toto sluníčko tak mochý to. Jo, super. Jo, teď se tady úplně nahá. Jo, já jsem to sprchy, víš? Jo, to už musíš, tak to polož. Ne, ty to polož. Ne, ty to polož první. Ty to polož. Ti říkám, ty to polož. Halo? Halo? Mám to položit?